Vítám vás zpátky na YouTube channel Butterfly Gaming, já jsem Kopfik. Tohle je Mafia remasterovaná edice. A čeká nás třetí mise, Molotov Party. Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. No, no, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomoh. Ten taxík, je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Ha. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Paulí? Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmaťte. Ať si Morela uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Jo. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. OK. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Dobře. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Rozhlédni se v baru? OK. Kdo je ten novej? Nějaký drožkář. Truch. No ne, Salieri, píši vám pln nadšení, že se zúčastníte svatby mé dcery. Pokud byste si přál cokoliv zařídit, stačí říct. Bude to velkolepý den a když svět uvidí, že má sňatek vaše požehnání, bude obřad ještě výjimečnější. Váš věrný přítel, Giovanni Romano. OK. Komu pomáháme? Našel jsi něco? Šéfa? Ne, já... O svůj kšef, tak sleduju tě, jasný? Ne, prohibice. Prohibice zůstane. Výroba a prodej alkoholu jsou i nadále nelegální. Ve svém proslovu před zástupci tisku prezident Herbert Hoover dnes zdůraznil, že vznešený experiment v podobě prohibice zůstane v platnosti. Hoover reagoval na kritiku demokratů a přislíbil, že se postará o efektivnější a lepší financování prohibičního úřadu, aby nedocházelo k prospěchářství a k pašování. OK. Jasně. Cigaretové krabičky? Vzpomínáš? Si. Dobrou odpověď ti nedám. Zajímavý, jak všichni mluví česky. Ale už musím jít do prdele. Rádio anglicky. Nejdřív tě vezmu k vinýmu. Namele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají odevživa. Co dělá? Ty říkáš? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trafle. Já nemůžu sprintovat. Naprostý nadšení z té hry zatím, lidi. Buongiorno, Vincenzo! Ciao, Pauli! Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinný, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár auťáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tak to ukáž teda. Tohle je čistá klasika. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Wow. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky.
Když to říkáš. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Zase se někdy stav, jestli tě hoši nevyženou pryč. Okay. Sploším ti bouchačku. Ralf je v garáži. Je to úplnej magor. Ale s autama to opravdu umí. Ralf, to je takový ten, tak co kopta. Nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Paulí? Nemůžeš se sem to takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kulháš, takže tu teď máme dva kriply. To aha. Ani hovno. Jasný, Ralfe? Ja, jasně, Paulí. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Paulí? Není to žádnej hotrot, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. Nějaký sráč. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Teď nám byl úplnej sráč. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná čmajznou za dvora. Auták je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka. Vždyť je to plechovka. Takže... Na tom nákladňáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u zboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrný a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky se nám přišla. Kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No, já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Domácí gin. Není to nic extra. Jak v meši, teď v rejže. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn, díky. Nejde jenom o ten chlast, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně. Nádherný to a kromě místo. Toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. Jako jasně. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morelovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, naložím tolik, aby na tebe zapomněli. Dobře. To auto ani nevytáhne víc, než je povolená rychlost. Teď už jsme na Morelově půdě. Na rovince. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Takže oni jsou tady a my jsme tady. Jasně. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to opoznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Jdem na to. Morelovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy.
Musí se tam plížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Dobrý plán. Takže pěkně tiše. Víš, okay. Co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Ale na to má svoji lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu, nemá ti kdo ustřelit. Přelez tu bránu a vyl si na střechu. Já toho jich opičáka zabavím, dokud se mu nevblížíš do zádu. V rozptylování jsem dobrý, prakticky nejlepší. Vylez na střechu garáže. OK. Pálku a... Popadni pálku. Tak to je, udívá nám čas. Sakra. Hej, pariotikáry, teď máš velký hudy. Pošli ho Tome. A ty snad toužíš po smrti. Tak se to dělá. Máš to v ruce. No tak to mě dělej. Ještě se ukážou další. Mrzkni tam molotov. Ať to plápolá. OK. Seřit si mušku. Dokonči to pálkou. Jako plavník. Všechny rozmlátíme. To je ono. Jo, tohle Morelo by lidi museli slyšet. To slyšela celá čtvrť. Rychle pryč. Padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schováváš. Vážení, uhořící vozidlech a střelbě v Rozparku. Je to kousek od Morela. Pošlete tam správný lidi. Dobrá technika. Tak po nás jdou. To ty koč. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou podole. Sílej po nás. Jeď. Tak jest. Šmejdi. Už po nás jdou. Shit. Ty vole, co? Nějaký rychlý, ne? Morelo skurvenej, ty vole. Pod palcem celý město. Policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a seces je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Začíná to být napínavý. Protože mají prostě rychlejší auto za každých okolností. Jdeme domů, rychle, nebo aspoň blízko domů. Oni to tam fakt otočili. Jde do toho i policii, kde jdeme. Tak jsme se třásli. Drž se jim z očí, dokud nestratěj zájem. Dobrá rada, pořád po nás jdou. Další policajti, jasně, rychle pryč. Čemu nerozumím?
umíš na drž se jim z očí. No jo, teď já už jim ujíždím, Pauli. Mám docela rychlou káru, takže tentokrát. Asi vidím, ne, ty troubo. Už jsme z toho skoro venku. Skoro. Jeď. Co je? Chceš snad skončit bloku? Dělej! No jo, rychle už. Do čeho jsem to pro boha narazil. Nechceme žádnou pozornost. Co se sem o něčeho narazil? Mě vyleze z auta naštěstí. Už jsme z toho skoro venku. Skoro. Už jsme z toho skoro venku. Skoro. Pokud ho uvidíte, ohlaste mi to. Doufám, že už žádný policajty nepotkáme. Tady nějaký Baru, stojí, ale to ne. Nemůžeme. Ztrať se jim. Teď jsme v pohodě, ne? Jsme tady. Pohoda. Jo, tak jsme se třásli. Drž se jim z očí, dokud neztratěj zájem. Jeď, Tome, jeď! Tak dobrý, vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslím, že má Salieri policajty podmáznutý. Jo, evidentně pár pochůzkářů, ale Morello má v kapse náčelníka. A dál? Tak jaký to byl pocit, dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa, ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Co je s tím autem, tak ty vole. Co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Má pravdu. Ale mohli jsme se to můžeme se to naučit nějak to, ne? Budeme kat, ať nemusíme rozbíjet okno. Mě bylo celkem rozumný. Takže se tě pořád drží, jo? Pořád, jo. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bysme nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morella? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morellem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava a všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurvasem a kurvatam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky. Ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Rozumíme. Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní.
Jistě bych našel spoustu trsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju pro to, jak je chytrý. I když s čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou, na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. No jasně. Když vůči mě budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Dona Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Tak hlavně, že teďka sedíš v baru s nějakým policajtem a celý mu to bléže. Jinu dobrá. By the way. Pítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládl. Super, díky. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sara, Maron. Takže za sebou máme třetí kapitolu Molotov Party. Já se s váma pro tentokrát loučím a už se na vás těším ve čtvrtý kapitole. Čus.